že tady už to začíná klouzat. Jestli to bude Tak to je obrovská škoda. Který jede, tady motorka má, tak to byl pád. To je fantastický, já už jsem nemohl, že vlastně Míra Popov už v minulosti jezdí. Pád! Máme tam pád, tak na jsme to... přední kolo. Ale Martin Pom tady, Ajajaj, Míra Popov je na zemi, no. To je velká škoda. Ta jízda. Pád! Ajajajaj. Tak. Tak doufujeme, že to proběhlo v pohodě. ale máme tady pád.